k natáčení toho filmu v jiném stavu jsem se dostal už uh, po jedné spolupráci s Jirkou. Asi dva roky jsme se neviděli a, uh, pak začal připravovat svůj absolventský film v jiném stavu, kde, kde pro mě vlastně, nebo kde vlastně myslel na mě s jednou rolí. Což vlastně byly tři základní role jako hlavních um, tři mužských charakterů, který se proplejtají v tom filmu. Takže jedna ta role byla uh, pro mě. No. V rámci filmu, myslím, že to pro Jirku byla osobní role, takže jsme o tom hodně diskutovali, co a jak ten Adam, Adam koexistuje v tom filmu a jak, jakoby, nakládá s těma problémama, takže si myslím, že pro ně to byla osobní, oso, osobní, osobní, jakoby, osobní investice, osobní, osobní, osobní role, no. Čeho, čeho, si hodně vážím, a to je spíš na divadle, čeho se vážím, to je vždycky kooperace mezi režisérem a hercem, co si myslím, že je absolutně nejpodstatnější záležitost, což, což, je jakoby důvěra. Jo? Když, se, když se nevy, nevytvoří důvěra, jak, jak, v divadle, tak na place, tak, tak to myslím, tím pro mě teda tím to začíná i padat, s důvěrou. A to mám pocit, že Jirka má jakoby velký talent v tom, že prostě dává, dává prostor hercům, dává jim prostě i vlastně, jak jsme začali, začali mluvit před... O, pro ten, když jsme měli první kontakty na ten první jeho film, tak tam už jsem vlastně cítil, že on klidně je schopný ty ty, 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 dialogy změnit. Jako, nebo chce vlastně ode mě, chce slyšet názor na tu, na tu postavu, chce slyšet můj investment, jakoby mě, jakoby herecký. Není to jakoby princip diktátorství, že prostě tak a tak to bude a bude to přesně tak uh, připravený. No. No tím, že ten prv, ta první spolupráce s Jirkou byla dost, dost jakoby, mm, dobrá, nebo byla dost předpřipravená, tak jsem absolutně neměl problém do toho nejít. To je, to je první věc. A dru... a pak, pak je to, byla to práce, nebo mě, mě to jako hodně zajímá film, což je, což je jakoby absolutně jakoby, výzva herecká, to je, to je samozřejmé. Potom už je další, Potom je jiná věc, teda, jak to probíhalo, to natáčení, který byl dost problematický, co se týče jakoby organizačních věcí, asi i finančních a uh, hlavně i technických věcí, jako je materiál, který tam nebyl na tom filmu, že se vlastně točilo na zbytky, což bylo potom hrozně problematický, jakoby uh, časově, že jsme třeba jednu scénu, kdy prostě šlo jenom o to, že já přijdu do místnosti a máme krátký dialog, jenom se kamera otočí a prostě je to vlastně je rychlá, rychlá, akce, která vlastně ve finále by se dala, dala vlastně docela rychle, se to dělalo den nebo dva, se furt zakládal, furt se zakládal, furt se zakládal a to potom vlastně bylo i pro nás jako lidi, kteří měli by před kamerou, bylo dost, dost těžké jakoby udržet jakoukoliv línii, jo, když se zakládá prostě po dvou minutách. Jo, tak to bylo takový, že prostě začlo no, to začalo být takový jako začalo být docela bláto, nebo začalo být takový, že člověk vůbec nevěděl vlastně přesně jako od čeho se odrazit. Takže někdy to bylo takhle jako docela cítit, že vlastně uh, i když on dává hodně velký důraz na hereckou práci, tak nikdy vlastně ta, na tom place vlastně zvítězila vždycky technika, protože v té technice jakoby, uh, to neklapalo úplně, co si myslím, že byla škoda, že vlastně potom jakoby mm, to, to, nebylo úplně jako, nebylo to propojený, jako je to, jako úplně upřímně řečeno, mám pocit, že bych spoustu těch věcí chtěl přetočit. <laughs> uh, protože vlastně mám pocit, že tam bylo spousta scén, které jsou hodně, hodně jakoby dobře vymyšlené. Ne, že, že, jsou poměrně velkou výzvou hereckou. A právě někdy, někdy díky jakoby pospíchání nebo díky tomu vlastně se trošku jakoby smázly. Tam nebyla úplně jakoby trpělivost na to, na některé věci, které byly jakoby senzitivní jakoby dodělat. No to, což si pamatuju jako z minulého filmu, že vlastně jakoby složitější scény, když šlo opravdu o citové záležitosti nebo o pro, prostě opravdu jakoby složitější věci, jakoby herecký, tak na to tam byl ten čas, jo. Já si myslím, že ty příběhy byly dost zajímavý, jakoby ty, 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 tři, ale já bych to opravdu chtěl vidět v tom, na tom slova smyslu, protože si pamatuju, že prostě ten scénář se hodně škrtal. A ty příběhy si myslím, že jsou samotný jakoby docela nosní, jako to určitě, nebo že ta propojenost prostě je tam docela silná. A myslím, že ta konstrukce tam měla nějakou sílu určitou a že ty, že ty vlastně, že ty, že ty tři charaktery měly určitou, určitou vlastně spojitost. Pro mě to někdy vlastně až byl jeden charakter. Vlastně to vlastně tři, byly tři charaktery, které vlastně, když se na ně člověk trošku podíval, nebo když čet a podíval se na ně trošku jakoby s odstupem, tak, si my, tak mám pocit, že to, že, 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 to vytvářelo až jeden charakter vlastně. Ne. Myslím, že to je hodně, teda, myslím si, to je hodně mužský příběh. Jakoby celý, obecně celý ten film si myslím, že to hodně řeší mužskou sílu nebo mů, jako mužský obstání jako v nynější společnosti. Tak to si myslím, že je hodně tam hodně, hodně citlivý, že ten jiný stav je toho vlastně, že jestli ten člověk hlavně teda, asi pro mě jako to vlastně hodně je o tom, jestli to je jako ten člověk, jakoby, muž je schopný jakoby obstát v některých jakoby zkouškách životních, nějaký jakoby roli. Že vlastně všechny ty tři charaktery jsou, charaktery jsou postaveny do mezní situace, s kterou se musí nauč... jako by se snaží nějak jakoby, uh, zacházet. No. To, si myslím, to, si myslím, že tam je dost. Ale určitě, jako mezní situace, to je ten jiný stav, si myslím. To je to, jestli obstát v té zkoušce tý, uh, těch uh, na jedné představ, který, uh, který člověk má, vybudu. Dělá se nějaký vzdušní zámky a na druhé straně prostě jako těžká realita, že najednou dítě a najednou to, že musí platit složenky a najednou to, že prostě uh, z jeho táty je nepříjemný dědek a je to prostě najednou, že to vlastně, se to představuje jinak, než to je. Myslím, že já jsem hodně řešil, co se týče toho, ani ne, ani, ani ne, jako ani ne, že bych to srovnával s tou postavou jako takovou, ale spíš tam šlo o to, že mi z toho hodně, z toho scénáře šlo... Uh, jako byla zvýrazněna hodně zodpovědnost, jo? jestli prostě nakolik, protože já si mám docela problém si myslím jako v osobním životě se někdy za některé věci postavit, jako úplně. Takže si myslím, že jakoby zodpovědnost tam je docela, docela důležitá záležitost, která věc, která vlastně mi to dost vyvolala ten po, jako po přečení toho scénáře. I, i, po natáčení vlastně. No, tak to, to asi řeší asi každý chlap, no, že jak, jak přesně jakoby tak nějak jsou jako rčení, že člověk je tady o to, aby pořbil svého otce, že jo, tak to, jakoby, to tak je jako by, to také jako vlastně je, že jo, vlastně jako, že můj děda vždycky říkal, že jako člověk vlastně, když jako by začne už jako dojít do toho věku, kdy chce mluvit se svým otcem, tak on umře, že jo. Já si myslím, že mě to docela jako, jako baví, zkoušet jako by jiný věci, to už jako líst v kanálu, to mě, to mě docela bavilo. A pak teda jsem měl pocit trošku někdy, že prostě, hm, jak jsem říkal hm, před, hm, před chvilkou, že někdy byl, nebyl čas úplně ty dialogy třeba úplně projíždět víckrát, nebo moc jsme neskoušeli, tak potom, potom jsem měl jenom trošku jakoby pocit, že, že to ženem, že prostě ten čas na to nebyl. Ale, ale jinak jako obecně si myslím, že tam jako spolupráce, spolupráce byla dobrá. Jako s těmi ostatními lidmi. To určitě.